Značka Rako je součástí rakouské skupiny Lesesberger, která je rozdělena na tři hlavní divize – výrobu keramických obkladů, stavebních hmot a surovin. V České republice vyrábíme 28 milionů metrů čtverečních keramických obkladů ročně, z toho 30% zůstává na domácím trhu a 70% exportujeme do více než 90 zemí po celém světě. Nacházíme se v Chlumšanech, kde jsme v roce 2017 postavili moderní distribuční centrum. Jedná se o jedno ze dvou, které v České republice máme. Výroba obkladů má svoje specifika, se kterými si v logistice musíme umět poradit. Pracujeme s různými formáty výrobků, šaržemi, jakostmi a z toho vycházejícími speciálními pravidly práce s nimi. Technologie výroby nám neumožňuje rychlé střídání materiálu na lince, proto musíme pracovat s vyšší skladovou zásobou, to je na 4 až 5 měsíců našeho prodeje. A to je pro logistiku velká výzva. V této lokalitě se jedná o skladování 110 000 tunových palet a následnou přepravu všemi distribučními kanály. Od balíků e-shopu Rako.cz až po námořní kontejnery. Hlavní objemy jsou zajišťovány kamionovou dopravou po celé Evropě. Hlavním informačním systémem je u nás SAP. V minulosti jsme pro řízení logistiky měli jinou platformu, ale to končilo nekonečným a nedokonalým ping-pongem mezi oběma systémy. Proto jsme se před asi 10 lety rozhodli i logistiku řídit plně v SAPu a s přechodem na jeden systém nám pomohla česká společnost Imtech se svým řešením SAPy. Naše řešení SAPy si představte jako soubor šablon, vlastně takovou stavebnici, díky které můžeme přizpůsobit systém SAP požadavkům jednotlivých závodů. Je to nadstavba, která je ale naprogramována v rámci standardního systému SAP. Díky tomu se umíme vyhnout nekoncepčním zásahům, které mají dopad do standardních transakcí a funkcionalit. Celé řešení je možné udržitelně rozvíjet, měnit a upravovat podle aktuální potřeby. Naše nároky na řízení logistiky i skladů se neustále vyvíjí a mění, proto je pro nás výhodou dlouhodobá spolupráce s jedním dodavatelem. Znají nás, naše procesy, snadno jim vysvětlíme potřebné změny, obvykle se obejdeme bez dalekosáhlých analýz a úpravy můžeme relativně snadno implementovat. Je velký rozdíl mezi jednorázovou implementací anebo postupným rozvojem či přidáváním funkcionality do jednotlivých závodů. Nemusíme analyzovat celý systém, odpadá potřeba programování na míru, máme potřebnou procesní znalost. Vyhýbáme se opakovanému testování, chybám a nutnosti hledání alternativních cest. Díky tomu, že jsme se pro skupinu Lesesberger stali globálním partnerem, jsou naše společné projekty efektivnější a rychlejší. Naše warehouse management řešení SAPy je dnes připraveno pro použití v pobočkách po celém světě. Důležitý je náš posun směrem k automatizaci logistiky, kterým jsme v posledních letech prošli. Chceme, aby maximum rutinních úkolů zastali stroje a lidé dělali práci s vyšší přidanou hodnotou. V Chlumčanech se nám podařilo propojit celý tok produktu od výroby až k zákazníkovi. Všechno běží v jednom systému a SAPy řídí většinu logistických procesů. Od vytvoření balení přes paletizaci a tisk etiket, až po řízení, zaskladnění a nakonec i expedici. Nejdůležitější je pro nás to, že při stávající nedostupnosti lidí na trhu lépe využíváme jejich kapacitu a tím i naše náklady, protože lidi u nás dělají práci, kde má lidský vhled opravdu přínos. Aktuálně testujeme a do budoucna připravujeme další automatizační projekty s využitím nových technologií, a to znamená další možnost přesunout lidi na práci s vyšší přidanou hodnotou. Ale už teď máme za sebou velký kus práce. Řídíme logistiku ve stejném informačním systému, jako pracuje zbytek firmy, a s firmou Imtech to řešení neustále posouváme.